Zpívaj, zpívej. Tobě posloucháme, posloucháme kamaráda, jo? Hezky, zpívej. Tak dostaneš do chytíka. Nevím, co Myslivec. na kobouku. Pejsku. Náš, co je náš. Však, stále. Třeky. Nevím, dále. Krásný. Hele, Dádo, a já ještě umím takový nadstandard, jo? To bys něco v angličtině mohl zaspívat, viď? Ty znáš nějakou anglickou určitě, že jo? S mamkou. Zaspíváte nám? Je. Tu neumím. Tak kterou? Abecedu. Tak jo, tak zpívej. G, H, J, Q, Krásný. Co to s kamarádovi?